A dneska je to další videjko s dobrodružňákem s Maky. Juzi. A Kat, nevím, kam Maki utekla, protože co si budem. Je, uh, yeah, jsem to vyhodil. Uh, Maki tamhle vzadu začala stavět nějakou obří šílenou stavbu a já vůbec nevím, o co go. Povíš mi, Maki, co to je? Stan pro draky? <laughs> Stan pro draky. <laughs> My nemáme ani my dva svůj vlastní stan a ty děláš stan pro draky. No jasný. Ne, tak aby furt u nás neřvali, tak jsme je trošku přesunula, no. No ale je pravda, že, ta, že tam je najednou takový větší ticho, což je super. Co si budem? <laughs> Co to je? <laughs> no vidíš. Už je drak, aha. No, takže jo, Maki začala stavit trošičku něco většího pro draky. Je to fakt velký co si budem, ale tím se dneska lidi zabývat nebudem, protože dneska já jsem se tady před chviličkou naučil jednu takovou, takový jeden celý mod komplexní, který nám umožní mít lépe seřazené věci v čestkách, věřte domů. no pod... konečně, že o vendu nebaví přijdi, tak ano. to bude lepší jo, mě to nebaví a hlavně já už se v tom sam taky nevyznám, co kde máme, že jo. Když je to tak jednoduchý. Jednoduchý, jasně. No. <laughs> v podstatě jde o to, že já jsem se teď tady naučil Refined Storage, což je takový zajímavý mod, který v podstatě nám to právě umožní mít uh, jakoby jeden blok uh, jenom mít vlastně takhle tady před, před náma budeme mít jeden blok, do kterého budeme dávat spoustu věcí, všechno možného tam budeme dávat a Vlastně, my tam vždycky si napíšeme, co chceme, a vydáme si to z toho. Za chvilku vám to lidi vysvětlím. Já jsem se to tady fakt teď docela dlouho učil a doufám, že jsem se to naučil pořádně, protože jestli ne, tak jsme v hejtlu. <laughs> no, ale samozřejmě pokud se nám to ještě teda podaří a budeme mít nějak ještě potom dostatek času, tak určitě bychom ještě něco zkusili vykraftit, protože tam máme teďko celá spoustu těch questů hotových. Pak jsme tady z celou tuhle lineu, quest lineu jsme splnili, já jsem tady udělal ty, uh, jak se jmenuje, ty Applied Energetics lineu plus ty refinery Storage, což jsou dva teda mody na to, aby jsme teda mohli mít nějaký počítače na nějaký tyhle ty čestky a podobně což nechápu, proč jsou dva, proč tady není jenom jeden, jo, nevím, ale ok. A pak jsme tady s Maky, nebo Maky spíš dělala nějaký tady ty poťáky a takhle a dál jsme tady se už jako moc jako nedostali. Vím, že potom tady jako budeme chtít dál pokračovat v něčem na videu, ale tohle to tak nějak plus minus, co jsme jakoby udělali, abyste se v podstatě nenudili, protože fakt to byla nuda. No, takže tak vrhneme se do toho lidi, pokud se vám bude vedej, kolik to like, jak to znáte, jo, klasika. A jdem na to, takže lidi, o co go v tomto maky, chci se taky učit nebo ne? Jo, já hned přijdu, ale klidně ho začnu vysvětlovat. V podstatě já jsem do maky tady trošku jakoby říkal plus minus, takže ona by měla plus minus asi jako nějak vědět, o co go. V podstatě, co je nejdůležitější, všechno to musí být napojený na tenhle ten kabel, který máme v podstatě tady udělaný, tady pod tímhletím máme úplně udělanou takovou, no, takový místo, kde prostě všechno je napojený právě na ty kabely. Všechno to musí být napojený na ten jeden velký kabel tady do té věci, což je kontroler. V tom kontroleru v podstatě můžete si potom na to kouknout někdy, až to tam budeme toho mít víc připojeného, tak tady budete moci vidět všechny možný bloky, které jsou napojený právě na tuhle tu velkou věc, co tady potom jako budeme mít. A můžete jako si to třídit a říkat, že jako, proč tam mám tohoto nebo takhle, že jo, klasika. Pak do toho musí být napojená taková jedna zajímavá věc. Jmenuje se to dis, disk, drive. V tomhle tom uh, je ta věc, slouží k tomu, že do toho dáváte takzvané disky. Na těch dis, ty disky si představte v podstatě, že to jsou jako čestky. Že do toho prostě hodíte čestku, která má možnost mít nějaký určitý počet bloků. Jako například tady máte disk, který má storage tisíc. Jo, že v podstatě v tom, tom můžete mít až tisíc různých bloků. Uh, jako... Už zase prší. Jenom tisíc, jo. Maky tam furt neustále jenom říká, že už zase prší, už zase prší. Tady furt prší. To je pravda, ale. Já se přestěhujeme. <laughs> Já dám weather clear, ať máme hezky klídeček. Jako je to pravda, že tady začal nějak prostě strašně moc pršet, je to docela dost naprtno. No, nicméně, takže to jsem chtěl říct, že v podstatě disky můžete mít hrozně uh, různý. Těch disků je tady fakt strašně moc, můžete mít tisícové, čtyřtisícové, 25, 20, já nevím, prostě je hrozně moc a vím, že potom je tam dokonce disk, který má kapacitu až 64 tisíc bloků. Myslím, že to je maximum, pokud se nemýlim, můžeme se v podstatě rychle na to i kouknout. Já to tady normálně nadpíšu, že uh, stora G disk, abyste to teda mohli vidět. Maximálka, která se dá vytvořit, je teda 64 000. Jo. A pak tady máte jako se i Flux Storage disk, což je v podstatě disk, na který můžete ukládat dokonce tekutiny, ale myslím si, že to asi jako my ani používat nebudem, takže to tam jako dávat ani nebudu. No nicméně, těch disků můžete dát 2, 4, 6, 8, takže v podstatě maximálně můžete dát 8x64, Maky, kolik to je? Kolik? 8x64. 8x64, hodně. No, dobře, nebudeme nebudem to tady po, po, Maky chtít, aby nám to tady vypočetla. To se mi zavaří moc. Jo, <laughs> v podstatě 64 tisíc krát 8. Jo, je to fakt strašně moc bloků, co tady maximálně můžete mít a v podstatě tenhle ten disk drive si můžete připojit ještě jeden a ještě další a ještě další, takže fakt to můžete mít fakt velký. Nejlepší ale na tom je to, že tyhle ten disk drive, jeho můžete mít umístěný prostě já nevím někde vedle a nemusíte to mít prostě celou dobu na očích, protože jediný co vy potřebujete je tenhle ten crafting grid nebo grid samotnej. jsou dva, dvě možnosti, můžete mít grid, nebo crafting grid rozdíl mezi tím je to, že crafting grid má v sobě ještě zabudovaný crafting table, což je podle mě jako trošičku jako výhoda, jako aspoň nemusíte furt stále chodit do kraftáku a můžete kraftit rovnou v tom. No když se do toho kouknem, tak je to v podstatě věcička, ve kterých se vám ukážou přímo ty věci, jako by co tam na, tom, na těch diskách v podstatě máte. Když tam tady, mám nahozený ten tisícový disk, tak tam můžeme třeba naházet třeba na nějaký věci, co mám třeba v prostě takhle dá v inventáři a vidíte prostě, že tam toho mám opravdu jako hodně. A hodil jsem tam, no ani nevím kolik věcí, ale to vám ukáže rovnou tady ten Jo, sorry, to vám ukáže ten disk. Ne, já jsem to tady zblbnul z toho důvodu, že já jsem tady měl hozený, ještě k tomu jsem měl připojený tenhle ten uh, storage block. To vám potom ukážu, co ještě ten storage block vlastně je. Tak hodíme tam teda nějaký věci. Maky to teď komitá může vidět, jak to tam házím ty věci. Už tam je pěkný bordel, teda noha maky to nevidí, protože odchází. Ne, to já to nechci vidět. Ne, no, Já tady zkouším, jak mám ty včely. No. Jak mám ty vodní, tak já jsem ještě neviděla vlastně, co z těch vodních plástev, nebo prostě z těch, co se dělá. Jo. No dělá ti to fresh water a dělá ti to uh, watermelon jelly. Oh, co se to se dá jíst, ne? Jo. Oh, super. No, takže jsem chtěl říct, že teď jsem tam teda naházal nějaký itemy, a můžete vidět, že teď na tom disku se vám ukáže, kolik místa máte zabráno. 218 teď ta itemu tam je, takže 218 stělí jedno, jednotisícovky. Takže pokud bychom s potom chtěli přehodit úplně celý ten náš inventářový systém, nebo ten náš systém s těma čestkama, kdybychom ho chtěli přehodit. Ne, no, to je dobrý. Všechno na tyhle ty disky. Počkej, Jak... tak OK, klidně si to přehoď, ale budeš to dělat ty? Já se jenom chtěl říct, že si budeme muset vykraftit nějaký větší ty disky, víš? Jo, že v podstatě tady to ten, to je jednotisícový, takže budeme si muset třeba vytvořit 16 tisícový disky a udělat jich tam víc třeba. Mm -hmm. Jo, takže to potom nějak jako uděláme. Ale nejlepší na tomto maky, že tady v tomhle tom, s tím modem se dá na ty čestky, co tam máme, no. se tam dá na to napojit trubice, která to z nich bude vycucávat. Ok. Takže my v podstatě nebudeme muset dělat vůbec nic. Nebudeme to muset přehazovat. No tak to si děláš sám. Takže to jenom napojíme a prostě ono se to všechno hodí tady do těch disků a čus. A bože. Nemusíme se o nic starat, prostě jednoduchý to No. V podstatě tady v tom, tom gridu teda prostě zase jenom prostě třeba přijdete a řeknete si, hele, já bych potřeboval nějaký styky. Napíšu, že stick, styky si vezmu a čus a matistiky. Jo? Takže je to opravdu docela jako jednoduchý systém, ve kterém vy v podstatě si potom takhle tam můžete dávat věci a nemusíte vůbec nic řešit a jenom prostě si přijdete tady k tomu crafting gridu, řeknete si jo, chci tohle, vyndáte si to a čus, jo. Je to opravdu jednoduchý. E, ještě mám taková další věcička, proč jsem tady měl tady ten storage block, v podstatě ten storage block je dělaný ve stylu, že můžete, nemusíte mít tyhle disky, ale můžete mít i tyhle bloky. Mně přijde, že jednodušší je tady udělat takovýhle ty disky, protože uh, přece jenom máte těch disků víc v jednom bloku, než abyste měli prostě tyhle ty bloky, ty, ty storage bloky, abyste je měli kolem toho, protože to vám úplně no, no nej, to prostě tak účinný si myslím, jednoduše, no. Prostě lepší mi přijít na ten disk drive tady mít jednoduše. No takže takhle jsem to tady jenom takhle na začátek nechal jako vykraftit. No vykraftěný jsem to takhle tady nechal. A v podstatě tohoto mi teda asi možná to příště nějak jako zakomponujeme tady do našeho baráčku. Budeme tam mít teda jenom asi na ten grid, do který jenom vždycky jenom přijdeme, napíšem tam něco a odejdem. A vezmu si samozřejmě věci, klasika, že jo. Takže jsem rád, že jsem se plus minus trošičku s tím aspoň naučil. Určitě ještě všechny věci, jako co takhle s tímhle modem jsou spojený, určitě neznám, ale co tak jako prostě tady máme, že co tady bylo v té questline, tak zatím jako by máme všechny ty věci vykraftěné. Co se týče teda ten uh, kontroler, ten máme hotový. Disk drive máme taky hotovej, uh, storage part, ten z toho se dělá právě teda ten storage disk, ten máme taky, crafting grid, ten jsme si taky vytvořili, no a pak už tady ten storage cable, kterým se to teda všechno jakoby tam uh, nějak jako prostě spojuje. Plus jsme tady ještě teda vytvořili takovejhle nějaký memory part, což vůbec trošku jako nevím k čemu je, podle mě tato ta memory karta nějak nějaký CPUčko do počítače, tak mně přijde, že to potom jako bude, počkej, required to get computers to run, the more you have, the more complex the program you can run. No, prostě myslím si, že tohoto věcičkou budeme určitě potom něco s ní kraftit. Takže podle mě teď momentálně jako je úplně k ničemu. Takže tak. No, Maki, já jsem skončil, já mám všechno hotovo. Takže, povídejte něco jak se máš? <laughs> Ještě to nemůžeš takhle na mě rychle. Jo, no, já jsem prostě to teďko tady ukončil, už tady ohledně tady těch čestek a všechno, fakt je toho nadlouho. Ok, tak jdem krafit. Jo. Asi jdeme kraftit, protože mám dát Tak vidím teda... si někam věci, které budu teďka používat. I takhle. Tak. No, Určitě. No, my jsme tady měli teda na... No, co jsme chtěli, tak jsme, že si chceme vykraftit. Tady vím, že jsem chtěl Potion Shelf. Ten bych mohl udělat já. To je z Bibliocraftu, takže to bych mohl udělat já. To je úplně totálně jednoduchý. Jo, já jsem tady koukala na to Lava Brick. Aha. Tak já si jdu pro lávu. To je lidi tady to. Lava Bricky. A pak tam je nějaký Heat konduktor. No to ještě bude zajímavý. Eee, potřebuju? Čtyři a dobrý, z jednoho dělám čtyři. Já si vezmu toho. Já doufám, že tady jsou briky. No. Doufej, já. Jo, jsou. Nebět, já? Fuj. Jsem se řekla. Jsem uh, a... okolá do blbý čestky. Maky, jak se těj půl bloky tady? E, musíš je, myslím, že je rozřezat. A v čem konkrétně? E, takovou tou řezačkou. Touhletou. Jo, a jo. Já se už se teďka... nechápu, k čemu nám ty briky budou. Já Ta taky ne, ale Ahoj, jsou hezký. Jsou Počkej. Hezký. Já jsem na to chtěl skočit. Tak skoč. Tak nic, teda já myslím, že, že mi to to, že mi to bude dávat damage, tak nevadí. <laughs> já je uklidím teda. Ok. Ale kouknu, co tam je dál. Uh, uh, uh. Koukni, co tam máme rovnou, jo, co si tam vykraftil. Jo, je totiž budeme potřebovat ty láva briky na... to to číst nebudu. A, potion shelf, hele, kam, tady to, to můžeme dát sem a tady do toho můžeš dávat poťáky, koukej. Jo, dobře, koukni pak na ten questík za těma brikama. Briky, jo, heat conductor, to je to, jak jsem právě tady o tom mluvil. Uh, heat konduktor, jo, to jsem chtěl vykraftit, to by, by mělo být celkem ještě jednoduchý, silikon pláty ty bychom měli mít, pokud se nemýlím, jo, teď máme hodně. Takže to plus mříže. Mříže podle mě jaký máme, ne? Myslím si, že určitě bychom měli mít, nebo když taky v rychlosti vykraftíme, ne? Jo, jo, jo. já vykraftím ty goldový, ty mám jenom koprový. Mhm. Mm jak se to dělá? Gold, pa, pa, pa. redstone a ta jasný. Iron Barry, já se kouknu, jak se dělají Iron Barry, to je z Iron Rodů. Jo, ty tady máš čtyři. Chceš je? Jo. Aspoň, aspoň, něco. ještě, jsem nechtěl, že jo. Jo, sice máme tady jenom čtyři, no budu jich potřebovat docela dost, ale nevadí. Ale tak aspoň něco. Jo, dostanu, no, dostanu pět iron barů z toho, to je docela fajn, takže mi jenom řekněte, kolik jich potřebuju. Raz, dva, tři, čtyři, uh, pět. pak raz, budeš dva, potřebovat tři. silikon. Tak no, vážně to tady nikde není? Dvakrát, co hledáš? A jo, máme pět iron barů, takže mi stačí jenom jednou to vykraftit, super. Jo, jsem nevěděl no. Můžu to nechat v, tom klejovém, no uvidíme. Buď to půjde nebo ne. Jo. Ironberry, ty jsi někde ještě viděla, ale tady jsou. Mám jich 15. Fakt, dej mi to. Na co? Ne, potřebuju potřebuji na crafting. Nebo dát je tam do toho. No vždyť jo. Super, Dobrý, tak nemusím kraftit nic. A té, silikon pláty. To je to nejlepší lidi, co kdy vždycky můžete toho slyšet. Nemusíš to kraftit. To je prostě top. A U kam, si kam, můžeš vytáhnout. Jenom kam si teda jo, dala? Tak já tam pak potřebuju lávový. Počkej, já ti přinesu lávu v baketu. <laughs> Dobře. Že v klejovém baketu to nechce. Je. Yeah. Máš. Oh, heat konduktor. Vykraftěnej k čemu to je. Heat conductor is to like the to preventing over heat. Jasně, heat conductory je teda věc, která je pro nějaký určitý čest, ty fudensky, pro nějaký pece, aby se nepřehřály. Ale nevím jako k čemu nám to momentální chvíli jako asi ta bude, takže když tak někdy příště. Dobře, co tam máme dál? Máme tam nějaký card base, což vypadá jako... Zase nějaký... když má nějaký mikrochipy, to vypadá celkem jednoduše na vykraftění, Redstone, zelený barvivo... Já jdu pro kaktus. Dobře, ten máme nikde? Ne. Nebo aspoň ty ho neuklízíš tam, kam patří, takže asi ne. To že. Dobře, takže já vezmu... Kde to je ten card base, kde to máme? Tady. Basic memory part. Redstone vezmu. A ještě tam byly nějaký věcičky, takže počkejte chvilku, kde to zase máme, redstone, nazva tři, dobře, redstone mám, zelený barvy o maky, sežené papír a gold, dobře, gold. Papír máš, kde jsou knížky? Jo. Teda pokud víš, kde jsou knížky. Vím, kde jsou knížky maky, už tam jdu. Dobře, já se radši ptám. <laughs> a vlastně potřebuji dva papíry, dobře, tak, když tak mi to potom maky hoď. Jo, jo. Takhle. Potřebuješ jen dvě? A jo. Kde jsi? Čekám na to. Jo, děkuji. Tak, card base máme. Z toho můžeme vykraftit CPU Core B500. A nemáme který? Já si myslím, že už to máme, ne? Core Dokaži? B500? Jo. Jo. VTF. Jsme dostali z nějakého třeba questu nebo z toho, z toho pytla. To je asi pravda. No, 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 no. OK. Tak aspoň to nemusíme craftit. A pak je tam nějaký resource resourceful, No, prostě lepší furniska. Jo, lepší furniska, která... is smelt items like furnace, but can process OK, může pálit tři věci najednou. Oh, steel a bronze. To je docela dobrý, teda bych se přiznal. Ah, it was industrial for a i to z Industrial iron. Jak se sakra dělá plast? Steel. Dry rubber se vyto. Vy, vy... to... Steel. Juh, zase prší boha! to je, to je jak blbců. Jo. Nevím, to je... Uh, plast vždy, máme. Předtím vůbec, a teďka furt... Ne asi. Uh, ten heat konduktor maky máme, takže to je fajn. Okay. Uh, bude se to teda dělat asi zase v tom velkém craftingu, v tom advencu Jo, ty už to tam teda dáváš. Takže super. Takže já ti tam teda dám taky určitou jednu věc, to je ten heat konduktor. Plast máme, Maki, jo? No, teď už to tam máš. Jo, dobrý. Dvě uh, fu furnejsky. Dvě furnejsky, no, nějaký, nějaký vy, vy to mám, vykopne. Mám čtyři. No dobře, takže to tam hoď. A Advanced Control Unit, ten máme taky, ten já tam taky hodím, ten je Měli tady. Měli bychom mít všechno, jo, jednu čestku. To víte lidi, jak už tady máme těch věcí tolik, těch je to fakt čestku. jako... Chceš čestku? Mám jich 18. <laughs> Dobře, a ještě Cleaning Tube, ten musíme teda... To tam teda... taky. Jo, já si nějakým měsem... ...to najít. Máš to? Jo. Yeah. Tuk, Vím, kde pr. to je, když jsem to teďka srovnávala. <laughs> Mě jenom zajímá, jestli se to musí na. na jo, na RF -ko se to musí napojit. Takže já to zase vykopu a dáme to zase tam. V podstatě my bychom si mohli, díky tomu, že tam budou vést ty kabely k nám, no. tak my si v podstatě můžeme vzít nějaký ty fundensky, jakoby už i k nám potom. Jo, to je pravda. Že to možná bude, bude lepší, když si to přehodíme právě. Takže, jo, že vlastně mám ty kabely, boha. <laughs> tak já si vezmu jeden ten kabel od když ho stejně tady nepotřebujeme, že jo? Dobrý. No, máš tady česku na kabely, jo? Já, já vím, že to beru, vezmu odsud, protože si. mi nechce Tamáš. máš. tady tam dva taky a tři. já, já vím, už mi se nechce tam máš. Ježíš, líní prase. Jo. <laughs> šup a šup. Tak, už se to tam napojilo, no a jo, ty kráso, fakt, že jako tři věci najednou můžeš teda dělat. Jo. To vypadá zajímavě. A nevím, jak to přesně funguje. Tam, že jsi to napojil? Je Já tam. Jenom nevím, jak to teda momentálně teda jako funguje, co oh, tam přesně můžeš, můžeš dát si... nebo nemůžeš, viď? Já tam třeba chci momentálně dát tady plenky a nefunguje to, takže... No tak proč bys tam dával plenky? Input items? Tak něco, něco, co by se dalo spálit. Jo, hele, Oh, no, to nechci teď komentář. Aha, tak moc to automaticky vypálí už. Aha. Co dobrý, a tak máme teda tajný charcoal, tak fajn. Zajímavý. Fajné. No, eh, vy, vy, jo, tam dál se už nám nic teda neukázalo. No lidi, tak počkej, tak teďko se bojím jediný věci. Já jenom doufám, že tady je Advanced Backpack Questline, která nám ukazuje, aby jsme vytvořili Fluid Pumpu, tak doufám, že to po nás nebude chtít, aby jsme ji udělali, protože ta fluid pumpa tady není. Není, no. Já nevím, jaký máme prostě vykraftit. Fluid pump. Počkej, when a place above the... No, prostě tady, tady já nevím, jak my ne... stále nevíme, jaký máme vykraftit, což je nejhorší. Potom tady máme teda sice jenom jednu questline, která je teda začíná tím energized smeltrem. To je... Ale ani... fluid pump je tady, ale vypadá úplně jinak. Právě. Hele, my to nějak potom ještě zkusíme, tohleto určitě fluid pumpou, ale myslím si, že to nebude ono. No, jsme my tady tu Energized Smelter a Electrolyte Separator potom dál, ty, zase ty questy, takže bychom to asi vyřešili potom asi až příště, protože to už bude zase na nějaký velký kraftění. Maximálně ten Electrized... Energized Smelter, sorry. To je úplně jméno Já se zase. co ty to zase dáváš úplně nikam jinam. Co ti kam dávám? Věci. <laughs> kam ti dávám věci, díka mi nikam nedal. Jo, předtím. Jak? Dobrý, to... už jsou klozený. <laughs> Dobře. No neboj, za chvilku v tom budeš mít pořádek už. Doufej. No, si myslím, že s tebou nikdy. Říkám, doufej. <laughs> mm, spíše. <ne. laughs> Ach jo. No, nicméně lidi, já myslím, že tady to dneska můžeme hezky ukončit, doufám se vám kolik, like a příště už teda snad tady budeme mít počítače, který nám do tady budou krásně seřazovat, my to nebudeme muset řešit a bude to fajn. <laughs> Takže asi tak, uvidíme se příště a zatím čus. Čus.